Ahoj Englishekři, já jsem Market a vítám vás v další epizodě o anglických gramatických časech. V téhle epizodě se konkrétně mrkneme na to, jak se používá přítomný čas průběhový pro vyjádření budoucích dějů. Pojďme na to! OK, Englishekři, v minulém videu jsme se mrkli na to, jak se používá přítomný čas prostý pro vyjádření budoucích dějů. V tomhle videu se mrkneme na to, jak se používá přítomný čas průběhový pro vyjádření budoucích dějů. Protože, jak víte, angličtina má spoustu různých způsobů, jak vyjádřit budoucí děje, no a ty přítomné časy jsou poměrně často používaný způsob. OK, dneska zase prší, pro změnu, takže kdybyste slyšeli v pozadí nějaké divné klapavé zvuky, to je zase déšť. I'm so sorry about it. Už se z toho stává takové trošku nemilé pravidlo. Nevadí, pojďme na to. V tomhle videu se zase nebudeme zabývat tím, jak se přítomný čas průběhový tvoří. Pokud si to potřebujete zopáknout, dám vám odkaz tady dolů pod video, na video, nebo na článek, anebo vám vyjede tady někde nahoře, takže můžete na něj mrknout, zopaknout si to. V tomhle videu se mrkneme pouze a jen na to, jak se tenhle čas používá pro vyjádření budoucích dějů. A vsadím se, že spousta z vás už to dávno ví, zvlášť ti, kteří se mnou učí v online kurzu pro začátečníky nebo nejen věčné začátečníky. V jedné z lekcí, tuším, že 11., ale nejsem si úplně jistá, jsme si porovnávali will a právě tady ten přítomný čas průběhový pro budoucnost. Takže odkaz vám na tu lekci dám zase tady dole pod video, pokud byste chtěli na ní mrknout. Takže jak se tedy používá přítomný čas průběhový pro vyjádření budoucnosti? Zapamatujte si, že tenhle čas použijete pro pevně stanovené plány do budoucna. Jsou to takové ty 100% plány, které víte, že už se stanou, protože už jste si koupili letenku, už jste si zamluvili hotel, už jste si vzali dovolenou, už jste dali psa, nebo domluvili hlídání psa, už jste se objednali k zubaři a podobně. Jsou to takové ty jednorázové akce, které víte, že se stanou, protože už jste si všechno zařídili pro to, aby se staly. Jsou to pevné plány. Většinou jsou to takové ty cestovatelské plány nebo různé společenské akce nebo společenské události a podobně. To jsou takové ty nejčastější situace, které se popisují pomocí tohohle času, pomocí přítomného času průběhového pro budoucnost. Jsou to tedy vaše osobní plány, na rozdíl od toho přítomného času prostého, který nepopisuje osobní plány, ale nějaké různé řády a rozvrhy a podobně. Tady v tomhle případě mluvíte o osobních plánech, o tom, co vy budete dělat v nějakém bodě v budoucnosti. Takže všechno už máte zajištěné, je to pevný plán, 100% plán. A jak se tenhle přítomný čas průběhový liší v tom svém použití pro přítomnost a v tom svém použití pro budoucnost? Jednoduše tak, že většinou, když ho používáte pro popisování budoucnosti, tam dáváte výrazy jako next week, příští týden, tomorrow, zítra, in a month, za měsíc, in April, v dubnu, in 2 hours, za 2 hodiny, tonight, dneska večer. Čili nějaké to časové určení vám pomůže rozeznat, že tady se mluví o budoucnosti, nikoli o přítomnosti. No samozřejmě taky kontext. Tak jo, pojďme si dát nějaké příklady. Klasický příklad. We are flying to Scotland tomorrow. Zítra letíme do Skotska. Čili je tu zítra, děje se to v budoucnosti. We are flying to Scotland tomorrow. Už máme koupené letenky, všechno je zařízené, vzali jsme si dovču, můžeme letět. 100% plán do budoucna. Nebo třeba I'm having an important meeting on Monday. V pondělí mám důležitou schůzku. Všichni mý kolegové to vědí, všichni už jsou na to připravení, já už si chystám prezentaci. Čili je to jisté. I'm having an important meeting on Monday. Nebo třeba přilétáte od někud a potřebujete, aby vás někdo vyzvedl, tak už jste se domluvili s někým z rodiny, že vás na letišti vyzvedne. Už je to 100% plán, protože kdyby vás ten člověk nevyzvedl, tak co budete dělat? Takže, she's meeting us at the airport next week.
Ona se s námi příští týden setká na letišti. She's meeting us at the airport next week. Nebo dejme tomu, že se vás kamarád zeptá, nepřijdeš na mou party v pátek? No a vy řeknete, I can't come, I'm going somewhere else. Nemůžu přijít, už jdu někam jinam, už mám něco domluveného, 100% plán. I'm going somewhere else. Nebo vás příští víkend přijede navštívit babička. Už jste domluvení, babička už si koupila lístek na vlak, dejme tomu. No a řeklo by se to, my grandma is visiting us next weekend. Moje babička nás navštíví příští víkend. My grandma is visiting us next weekend. Čili tady krásně vidíte, že jsou to situace, které jsou pevně naplánované. A vy jste všechno zařídili proto, aby se to stalo. Takto se používá ten přítomný čas průběhový pro budoucnost. Taky ho použijete, když se ptáte na něčí plány do budoucnosti. Čili taková ta věta jako What are you doing tonight? Co děláš dneska večer? Co máš v plánu? What are you doing tonight? Nebo Are you having a party for your birthday? Čili budeš mít nějakou party k tvým narozeninám? Máš nějaký plán? Are you having a party for your birthday? Nebo když se ptáte někoho na dovču. Where are you going on holiday this year? Kam se chystáš letos na dovolenou? Kam pojedeš letos na dovolenou? Jaký je tvůj plán? Where are you going on holiday this year? Takže to je takové další použití. Ptáte se na plány někoho do budoucna. Možná vás teďka napadá, jaký je rozdíl mezi tím přítomným časem prostým a přítomným časem průběhovým pro vyjádření budoucnosti. Protože některé ty věty jsou podobné, hodně podobné. Třeba I have a meeting on Monday a I'm having a meeting on Monday. Jaký je mezi nimi rozdíl? I have a meeting on Monday. I'm having a meeting on Monday. V tomhle případě je mezi nimi rozdíl v tom, že když řeknete I have a meeting on Monday, je to pravidelná schůzka, jedna z pravidelných schůzek, čili každé pondělí se konají schůzky. A vy to další pondělí zase máte schůzku. I have a meeting on Monday. V pondělí mám schůzku. Je to schůzka opakovaná, pravidelná. Když řeknete I'm having a meeting on Monday, je to jednorázová událost, na kterou jste se domluvili, kterou jste si naplánovali. Je to váš plán na pondělí. Čili není to opakovaná událost, je to prostě jednorázovka. I'm having a meeting on Monday. V pondělí mám schůzku. No a rozdíl mezi těmito dvěma časy pro vyjádření budoucnosti může být často taky v úhlu pohledu. My plane departs at 3 o'clock. I'm departing at 3 o'clock. Čili moje letadlo odlétá ve 3. Tady mluvíme o jízdním řádu, letovém řádu v tomhle případě. To letadlo odlétá v tolik a v tolik. The plane departs at 3 o'clock. Čili je to úhel pohledu, kdy my mluvíme o tom, kdy odlétá letadlo. Když řeknu I'm departing at 3 o'clock, já odlétám ve 3, je to můj osobní plán. Čili soustředím se v tomhle případě na sebe. Já odlétám. I'm departing. Je to můj osobní pevný plán do budoucna. Takže v tomhle případě je to jen úhel pohledu. The plane departs, I'm departing. A to je celé, takhle se používá přítomný čas průběhový pro vyjádření budoucnosti. Zapamatujte si, že ho použijete, když mluvíte o svých pevných plánech do budoucna. Jsou to vaše osobní plány, většinou nějaké cestovatelské nebo společenské plány. A vše je zajištěné proto, aby se staly. No a pak jsou to různé otázky na plány někoho jiného. A taky jsme si porovnali přítomný čas prostý s přítomným časem průběhovým. Často je rozdíl jenom v úhlu pohledu. A nebo také v tom, jestli se ta nějaká událost opakuje, jestli je opakovaná, pravidelná, a nebo jestli je jenom jednorázová. Pokud máte otázky, pište mi je tady dolů do komentářů, ráda odpovím. Všechny odkazy zase najdete nalinkované tady dole pod videem, včetně článku k tomuhle videu, kde zase najdete vypsané všechny tady ty příklady. Můžete si to třeba vytisknout, cokoliv budete chtít. To je ode mě všechno. V příštím videu z téhle série se mrkneme na
vazbu to be going to, čili další z těch způsobů, jak vyjádřit budoucí čas. No a někdy potom si všechny tyhle časy porovnáme, řekneme si rozdíly, kdy použít takový a kdy makový. Tak to jen, abyste se měli na co těšit. Já vám moc děkuji za sledování videa, přeju vám krásný den a taky doufám, že se učíte anglicky efektivně a zábavně. See you soon, bye!